Ahoj, vítám vás na kanále X Trading. Já jsem X, technický analytik, jak už jistě víte. No a dnes se podíváme tradičně na Bitcoin, jako vždy. A dejte kanálu odběr, dejte like videjku, komentujte a šiřte slovo Bitcoinovo. Lépe řečeno Xovo. Tak, jo, já myslím, že to nebudeme prodlužovat. Koukneme se na Daily Graph Bitcoin. Na Facebooku jsem v průběhu týdne upozorňoval na tuto hladinu, že nám tady nedošlo k průrazu, že trh krásně to close low té formace udržel, no a reakce nebo jeden z faktorů, který pomohl té reakci, je právě udržení té hodnoty, té hladiny, no a návrat k cenovému průměru EMA30, proto jsem tam vlastně v tom příspěvku, ať už Facebook nebo Twitter, mluvil o tom, že až podle reakce u EMA30. Ještě včera před uzavíračkou to vypadalo, že jako by to začne pomalu selhávat, ale to ještě to, že teďka v tuhle chvíli je ta svíce krásně zelená a že tady vytváří nějaký pokus retestovat právě tu EMA 200, tak to ještě nic moc jakoby neznamená. De facto, když se na to podíváme, máme tady opětovný průraz té EMA 30, tak to dneska negujeme. Trh to drží, ale v podstatě on nemá kam spěchat, jo, ono by to tady chtělo skutečně vléčku, já myslím, že jsem to říkal v tom posledním minulém videu, nebo kde já jsem někde o tom mluvil, vléčku mezi, ale možná jsem to v jiném timeframe. Ty vado, hele, já začínám s hlavou mít problém. Ty vole, no nevím, to je jedno. Každopádně, jak víte z predikce, tak v podstatě mě to nepřekvapuje ten odraz. Už minule jsem o tom mluvil, že nechci říct počítám, protože ono počítat s něčím na trhu je celkem idiocie, ale tak nějak jsem se přikláněl nebo předpokládal, že dojde minimálně, než by teda došlo k tomu poklesu, takže dojde ještě k nějakému pokusu o retest toho pásma 32. Samozřejmě, pokud trh sem dojde, ty vado, venku hraje rozhlas. No to bych se posral. Slováci, já vám musím říct, že tohle je tak nádherná skladba, že by se mi líbila víc jako vaše hymna, jako nad Tatrou, ale zase chápu význam, nad Tatrou sa blízká. Vím, že to je odboj proti Maďarům, nějak tak mi to místní zde vysvětlovali, takže vlastně je pro vaše národovectví jako silnější právě to, ale tohle, Slovensko moje, otčina moje, to je pecka. A to je tak off topic, vracím se k trhu, no. Takže v podstatě dneska jdeme jenom o shrnutí. Takže podle predikce vidíme, že teda máme minimálně prostor k tomu pásma 32. Co zde vidíte nový, je tato měsíční hladina, vidíte, že začíná tady. Vždycky tyhle hladiny já si značím prostě od bodu A do nekonečná polopřímka. Jo, protože ta hodnota už bude je definovaná nastálo a kdykoliv v budoucnu bude hrát roli jako support rezistence. A vzhledem k tomu, kdo mě sleduje díl, víte, že já trh nebo graf mám rozdělený prostě do pásem, ať už to jsou daily pásma, týdenní pásma nebo měsíční pásma.
tak i vlastně v tomto kontextu prostě ta hladina bude platit do budoucna už na věky. A ačkoliv jakoby pro aktuální situaci není zas tak významná, je to prostě klasický měsíční swing, tak a ještě doplním, nebude nám signalizovat jakoby počátek uptrendu, tak ale její průraz, nebo je to rezistence a její průraz bude značit minimálně tohleto měsíční pásmo. Hlavní signální hladinou pro potvrzení jakoby budoucího uptrendu bude samozřejmě ta hladina 35 000. Na tom se nic nezměnilo, to platí. Dokud se nacházíme pod touto hladinou, dokud není potvrzený průraz, nacházíme se stále v konsolidaci vlastně dosavadní korekce od aktuálního ATH trhu, což je nějakých necelých $70 000. Takže do té doby vlastně se můžeme nacházet v té fázi rezignace, akumulace, prostě je to klasická konsolidace a zatím teda nemůžeme ani mluvit o ukončení té celkové korekce toho ATH a určitě zatím nemůžeme teda mluvit o tom, že jsme v nějakým dlouhodobém uptrendu. Jo, protože to konsolidační pásmo, už několikrát jsem vám to říkal, je to strašně hloupý pásmo, má strašný rozsah a je to právě ta hladina 35 000 až těch 13 880. Jak vidíte, mezi těmato hladinama nemám značenou žádnou relevantní měsíční hladinu, krom teda týhletý nový, která nám vznikla, když si to ukážeme na měsíčním grafu. Tak vidíte, že vlastně to je aktuální měsíční swing a teoreticky by se mohla ta hladina, ale tu zatím neřeším, možná si ji vyznačím ve chvíli, kdy trh začne skutečně klesat, ale máme tady tu 16 týdenní, takže aktuálně není pro mě ta měsíční tak důležitá, jenom jsem ji vyznačil, protože bude fungovat jako rezistence při postupu nahoru. Ukážeme si týden, ten je taky zajímavý, ten úplně krásně vlastně fejkoval medvědy, ale EMA 200, což v případě týdnu máme 4letý vlastně průměr, tak krásně, už po druhý vlastně obstála. Nicméně nic to nemění na tom, že skutečně nám může... Čekejte, já si tohle dám pryč, to ignorujte. Já bych to neměl dělat na týdnu. Počkat, vrátíme se na daily. Tak. Jo, taky na tom Facebooku jsem teda upozorňoval, že až podle té reakce u EMA 200 ve své podstatě v tuhle chvíli tady je taková mini flak, ale nemůžeme mluvit o flak, protože se nejedná o trend. Takže brát takovýhle konsolidace jako vlajku s velkou rezervou a v podstatě jakmile to není v trendu, neobchodovat jakoby tu formaci. Vždycky si musíte v hlavě srovnat ty formace, když už hledáte nebo vyhledáváte formace, tak musíte si uvědomit základní věci. A to je, co to je za formaci, jestli je to potvrzující trend, anebo obracející trend. A tohle si musíte uvědomit a podle toho to obchodovat. Jo, takže proto říkám, že toto, i když se to podobá jakoby vlajce, tak to brát se značnou rezervou, protože vlajka je formace potvrzující trend a ten trh v tuhle chvíli v trendu není. Takže samozřejmě, když půjdeme na minutovku, tak to tam poletí trend jak kráva, ale jsme na daily, takže nohama na zemi. No, takže to jen k tomu.
Vidíme tady teda silnou EMA 200, to víte, to je prostě tradiční hodnota, ona matematicky moc do toho nesedí na tom daily, je to 200 dní, když škrtneme víkendy, svátky, no měly by to být pracovní dny, jakoby tradiční trhy, zlato, forex a tak dál, ale jakoby roční průměr, ale ani to nesedí. Takže nevím, je to taková konzervativní prostě hladina. Dále tady máme teda EMA 55, členové jakoby X-Trading určitě vědí, často o tom mluvím. Vy jste to možná ve videích taky zaznamenali. Vidíme, že zde by mělo dojít vlastně překřížení 55 a 200 a tím by nám vlastně trh nebo klouzavý průměry signalizovali jakoby vstup do downtrendu. A to jsou právě ty chvíle, kdy ten trh může právě kvůli botům a různým takovým věcem zabojovat a nedovolit těm emáčkům vlastně tu změnu té nálady toho trhu. Takže je dost možný, že trh skutečně ještě tady nějakou pár dní třeba zůstane, nevím, jestli by byl schopný to prorazit hned dneska. A ještě by to asi chtělo nějakou konsolidačku a pak průraz. No. Každopádně počítáme teda s třetím obloukem. Já to nechci moc zmiňovat, ale ono by to tady vytvořilo takovou pěknou, pokud to budeme pokládat za středně dobý trend, jakoby z daily toho pohledu, tak by to byla taková fejková RHR, která by to vlastně ten oblouk, o oblouku jsem vlastně minule mluvil, tak, která by jakoby krásně zakulatila ten oblouk a de facto to, ale zase nelze mluvit jednoznačně o RHR, dá se o ní mluvit jenom v tom kontextu vlastně odsaď tohle trendu, jo. A ten trend ještě je vlastně o jedné konsolidaci, takže ne to. Každopádně ten oblouk, no. Takže další věc, pokud se nám teda podaří prorazit, a to ještě když se koukneme na ten týden, tak na něm to uvidíme ještě takhle, tam skutečně máme teda taky emáčka, sakra tohleto, tak se mi to hříže, celý, sakra. No, taky zde vlastně vidíme, že trh vlastně má ten roční průměr, no což je EMA 55, rok má 52 týdnů, takže je to plus minus, já používám 55, protože líp jakoby sedí na ostatní timeframey, ať vemete prostě minutovku, jak je to hodina, když vemete prostě daily 2 měsíc, týden je rok teda, jo, takže to jsou takový kompromisy, ale 55 je prostě čistý Fibo číslo, takže to mám rád. Zlatý řez já zbožňuju, to je boží dílo, takže to využívám ve všem, co dělám. Tak, jo, takže trh může selhat, vidíme, teda pozor, ta tendence, ona je daily tendence, takže na tom týdnu je trošičku zkreslená, no trošičku, dost, ale i tak vidíme, že trh s ní i na tom týdnu vlastně flirtuje, takže na týdnu jsme jakoby pod tou tendencí, což nám teda jako daily vlastně potvrzuje, že jsme pod tendencí, takže jakoby technicky ta nálada je negativní, nebo takhle nám to signalizuje, že jsme vlastně pod průměrným růstovým, pod průměrem růstového dlouhodobého trendu, tak. Takže to, no, takže měsíční průměr jsme jakž tak teda zdolali, nebo zdoláváme, ovšem ono do večera tato svíce může být tady, close, jo, takže
pozor, máme přece jenom 9:30 ráno, takže do večera se může z toho spousta změnit. No a zase postupujeme, máme tady teda plovoucí EMA 200, máme teda tady tu 55, uvidíme, jak se s tím trh popasuje. Teoreticky můžeme selhat po tuto hladinu, trh by tady doskákal asi jako hopík. Asi by to zlomil dolů, minimálně asi, aby zase dál fejkoval medvědy, tak možná po tu daily, že by byla schopná, víte, že kdysi dávno původně jsem se jakoby s tím pohybem jsem dolů počítal s tím, že zase u každý té hladiny může dojít nějaký opačný reakci, zase by to tady mohlo vystřelit nahoru. To jsou prostě věci, které jako analytici nebo jako obchodníci vědět nemůžeme, ale víme, že u těch hladin ten trh bude reagovat a proto si tam hlídáme, čekáme na ty reakce a pokud se nám tam něco líbí, vidíme tam pěkný nějaký poměry, riziko, zisk, tak podle toho reagujeme a vstupujeme buď do trhu nebo to. Samozřejmě to mluvím o trzích jako Forex nebo něco, co člověk obchoduje intradenně, ten Bitcoin přece jenom já jsem na to pravidelný investování, že prostě pravidelně člověk dokupuje, jelikož Bitcoin se chová jako komodita ve své podstatě a není to komodita, jo, aby nedošlo k nějakým není to komodita, ale chová se tak a vlastně taková ta povaha psychologická je spíš podobnější komoditě, jako třeba zlatu nebo rejži, než prostě nějaký akci. A jinak mimochodem je to Bitcoin a bitcoinová síť blockchain je jenom prostě transparentní platební protokol a de facto účetní kniha, ve které je vše neměnně zapsáno. No, takže to tak jen tak jako random k tomu, no a nic no, takže tak, hlídat si teďka reakce tady, pravděpodobně by, pokud to prorazíme, budeme flirtovat i s tou tendencí, no a pak rozhodne teda tady u té, no vlastně, když to vezmeme v oblasti vrcholu, prvního vrcholu, pokud se má tvořit oblouk, tak ten vrchol bude nižší než tento vrchol. No a jakmile by tady došlo k fatálnímu selhání, tak bych se skutečně pak bál, že trh se bude vracet k původnímu ATH z roku 2017, 18, či vole, já už to nevím, 2017, konec roku. No a jak jsem říkal i minule, stále ve hře právě máme retest té hladiny 13 800, který se vlastně zakládá na jedné situaci a to je, já to tady mám pro vás dlouhodobě vyznačený a to je přesně tady ten bod, když se kouknete sem, tady bude C, když já vám tam najedu, tak tam je přesný retest, ne close, high, tak tam vidíte přesný číslo 13 880, trchy zcela na cent, přesně retestnul a vlastně se nám jedná o měsíční close ATH. Sakra, kde to je? Moment. Jo, to je. Bože. Jo, tady. Tahle ta hladina 13 880 a je to vlastně close ATH měsíční svíce z roku 2017. Takže tenhle retest a proto by se slušilo ten retest podniknout i ze zora a na cent přesně. A říkám vám, že pokud by se to stalo, že fakt byste viděli, že tam to high, nebo teda v tomto případě by to bylo low, bylo na téhle hodnotě, tak
ty vole, to je normálně na all-in, jo, protože víte, jak o tom dlouho mluvím, víte, jak prostě ten retest mám vlastně zdůvodněný, a takže ty vado, já za sebe, kdybych to viděl fakt, to low 13 880, tak do toho naskočím asi po hlavě úplně iracionálně, ale to je jen tak jako, že mimo že samozřejmě to asi každý musíte sami řídit rizika a to já vám nemůžu říct, to je jenom tak za sebe, co kdybych viděl prostě tu hodnotu na low 13880, tak vole. No, takže jo, takže to je asi pro dnešek vše, ono, jak vidíte, ono prostě skutečně ten trh všechno bude ještě trvat strašně dlouho, já fakt není kam spěchat, není důvod dělat nějaký obsáhlý predikce a nějaký vytvářet falešný naděje, prostě klíčová pro nás, pro budoucí uptrend bude ta 35 měsíční, průraz, potvrzený průraz, nejlépe měsíčníma svícema, bez negace. Tak pak prostě ano, si můžeme oddechnout, protože budeme vědět, že ten trh už bude šaškovat, on si tam třeba sáhne, ale bude to jenom takovej prostě fake. Ale už budeme vědět, že se nacházíme prostě, že jsme navázali na dlouhodobý uptrend. Jo, do té doby prostě, jak jsem říkal i minule, se můžeme vlastně pohybovat v tom pásmu 35 až těch 13 800. Je to široký pásmo, víme to, je to pásmo úplně na prd. Nicméně zase vzhledem k tomu, že ten růst byl vlastně po těch 70 000, tak na tu konsolidaci to pásmo je zase na druhou stranu celkem optimální. Problém v tom je, že se v tom bude blbě definovat ten low, ten odraz a nástup jakoby do počátku toho uptrendu. Pokud teda nepřijde nějaká úplně pro mě krásná situace, kde bych to právě dokázal definovat na tvrdo, no. Taky mě trošičku mate ten druhý návrat na tendenci, no. Ale tak vidíme, že on se s ním fakt mazlí ten trh, no, že a má tu prostor ještě do strany. Když vezmete ten poměr toho, tak máme fakt skutečně ještě čas a uvidíme. Třeba tady máme rameno, uvidíme, třeba uděláme tu hlavu, jak jsem o ní kdysi mluvil. Děláme velkou reverzní, prostě pak bychom udělali ještě jedno rameno a kdo ví. Ale bylo by to strašně na dlouho. Ale zase ten výsledek, vědět, že za pár let se to súročí tak jako nikde, tak to si myslím, za to stojí si počkat, být trpělivý. Je na každém. No jo, tak jo. Takže dneska asi nic víc, protože no. Takže moment tlačítka potřebuji zase. Ne. Kolik to je? Jo, dneska už je 25 minut, no tak to jsem to posral. Když jsem se úplně vyvedený teďka z míry, že to trvá tak dlouho, já jsem čekal, že to bude tak 14 minut. Tak to se, ty vole. Tak jo, ale já to ukončím, dejte odběr, dejte like a ahoj, někdy příště. Nepanikařte. Čau.